zápas 4-0-4. Vyloučen hráč týmu Prostějova číslo 53 Pavel Mojžíš na 2 minuty za zdržování hry. Vystřelení puku mimo hřiště.
čas 7.37. Vyloučen náš tým Přerova číslo 40 Milan Procházka na 2 minuty za Vysokou Hůl.
číslo 77 Petr Hozava na 2 minuty za Krosček. Thank you.
průběhu druhé třetiny bude probíhat výběr na choreo. Pokud chcete přispět na velkolepé hurá, které si pro vás připravili Pancov Prostějov, právě teď budete mít tu příležitost slečny. Rozhodně rozpoznáte podle bílých trikotů. Děkujeme. Zakázané uvolnění. Yeah.
offside. Zakázané uvolnění. Thank you.
čas 28:16. Vyloučen hráč týmu Prostějova číslo 37, Marek Drtina, na 2 minuty za Vysokou Hůl.
čas 35.14 vyloučen hráč týmu Prostějova číslo 16 Lukáš Žuňák na 2 minuty za vysokou hůlu. Thank you.
39-44 byl vyloučen hráč týmu Přerova, číslo 20 Tomáš Sýkora. Na 2 minuty za nedovolené bránění a následně osobním trestem do konce utkání za nesportovní chování. Menší trest odpíká hráč číslo 44 Petr Mrázek. Oba týmy hrají ve stejném počtu. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
probíhají poslední dvě minuty třetí třetiny. Stav utkání 3-2.